Ahoj Pařani, zdraví vás Sorda z Pařanského ráje, vítám vás už u třetího Let's Playe Far Cry Primal. Úvodem, Tomáš se stěžoval, že málo říkám úvody do předešlých dílů. Já si to taky úplně přesně nepamatuju, co všechno jsem tam odehrál, ale vím, že už mám ochočenou nejenom sovu, ale... Nebo co to je, to sova, ne? Ale mám i vlka. A už jsem se naučil vlastně i ochočení divokých šelem, můžu si i ochočit levharta nějakýho, nebo nějakou velkou šelmu. Zatím jsem ještě neměl tu příležitost ji hodit ten kus flákoty, ale když se podaří, tak budu mít ještě něco většího, což bude super. A mám tam na mapě nový lidi, kterým mě naučí ještě nějaký nové schopnosti a můžu se třeba časem i ochočit velký zvířata, jezdit třeba na medvědovi nebo takhle. To by bylo úplně luxusní. No, těším se na to hrozně moc a jsem hrozně rád, že Ubisoft dělá hry v češtině s českýma titulkama. To je velká výhoda oproti jiným vydavatelům. A velká výhoda tady i tohoto Far Cry Primal, že když si nepamatuju, co všechno předešlé bylo, že nám to ukážu. Takže když vám tady dám obraz, tak až začnu, tak velice shrnutě, jako v seriálu, se vám ukážu, co všechno zásadního v dějovém zvratu proběhlo. Takže není co řešit, ani vám to nemusím vyprávět. Takže pouštím. Tak, teď tam máme ještě tu češtinu. Ma ul udams winja waita waika. Waita salwa takar palhur winja laja daus. Tak. Vidíte, nic zásadního se zatím nestalo. Zásadní bude možná v tomhletom dílu. Postupně zachraňuji ty vesnice a dělám si větší kolonii. Přistupňují se mi na mapě nové oblasti, nové zvědy, nový lidi, který můžu vzít jako odborníky, specialisty do vesnice. Nějak dneska bude ještě streamovat i Far Cry 5. Jo? Takže Far Cry Primal, pro to, kdo kouká živě, tak je od teď od 4 do půl 7 a od 7 do půl 9 je 5. Pak z toho budou záznamy. A zdravím diváky, i kteří se koukají ze záznamu. No. A já jsem teď ve své jeskyni. A asi začneme s mapou. Legenda o mamutovi. Že bychom si dali legendu. Obtížnost střední. Mám ubránit duchovní zvíře. A jinak tady máme ty specialisty. Máme tady lovkyni Jajma. Když ji převedu do vesnice, ukáže mi, jak si vylepšit lovecké vidění. Řekne mi něco o lovu a krocení zvířat. To je dobrá věc. Další specialista je tady řemeslník Voga. Ha. Ten mi poskytne návod k vylepšení vaku a opasků. A ještě další dva. Válečníka, má kopí, pálici a sběračku Sailu, tam mě zase něco ohledně sbírání mohla naučit. Tak to by bylo dobré se na ně podívat. A ty jsou ještě hodně daleko. A tohle je obtížnost střední. To bych mohl dát. Tak zkusíme tu legendu, když to máme takhle kousek. Dáme si tu legendu. To musím vypít zase něco.
Takari, Suna, Mishayu Aluti Fadata, Bal Bal Pafital Urusu, Kwai Kwashrab, Jaki silný tady. Mishayu Nawa Sadada, Saif, Nawa. To bude nějaké halucinogené. Shunta, Guar Buhata. A on mi to nechce dát. Míjí pafital dav, kvaj bal bal, tu sa pašmas. No obtížnost střední, abych to dal. Ti šaju sakwa takar, ma, ajs pafita, nata salwa, makam. No, zkusíme to, ne? Uvidím. Snad toho nebudu litovat. Teď budu ve slonu. Co pěkně chvíje ten ovladač. Já budu mít souboj se zvířaty. Skutečně jsem nějaký jako mamut, jako nějaký malý. Ježiš, tady už někoho popravu. Slyším a nevidím. Ježiš, tady to běží. No tak jdeme bojovat. Takový nějaký nosorožec malý. To je svolání útok. Můžu utočit jenom tím. Mě zabije. Dupnou na ně. Tak. No už jsem ho dostal, ale to je. On nemá jak útočit, než jenom tím svým chobotem. To je nějaký mládě teprve. Ježiš, to se propadává. Rychle dopředu. To je nějaká legenda o mamutovi. Ale tady je nalákám a oni do toho spadnou a zbavím se. Oni jsou blbí. Hele, jdou do vody, jsou blbí. Utopí se. Já tam budu muset dotlačit, schodit. Abych tam nespadl sám. Dobrý, dostal jsem ho. Tak jdu dál.
překvapení. Tak si to budu muset s váma vyřídit asi. Teď samo krásně. Ale opouštím oblast, tak to ne, já musím na druhou stranu. To odsprintuju rychle dopředu. Co mi teď neukazuje přesně kam mám jít, ale... Rovnou za nosem. Zase opouštím oba. Musím zabít všechny nosorožce v oblasti, no, jinak nemůžu jít dál. Tak nějaký ještě tady musí být. Tak. Tak to jsou snad všechny, ne? Nejsou. Nahoře. Tady. Se jim musím ubránit. Tohle je nějaký šaman? Ten je vyvolává? Asi jo. A už se mi ten či zdraví? Tak to není lehké to. Musím sledovat toho ducha, no. Ideálně by bylo zabít jeho. A tam nevyskočím. Musím se ubránit těm vlnám, co tady přichází. Schazuje i ty kameny různý. Tak. Spíš ze zadu je dostat, než také ze předu. Co tohle, to se dá taky zničit? Nedá, když to tak bliká. No, už mě dostali, tak to je fakt hodně těžký toto. On může jenom tím chobotem.
Tady mám sprint svolání, tady mám ještě, můžu něco svolat. Pomoc by to chtělo svolat. Abych to nedělal do nekonečna. No se mi pak přidávají životy, takže já budu muset vždycky... Když tak před nima utíkat a čekat, až se mi obnoví. Pokud nebudem mít plně, tak nemůžu útočit furt. Teď jsem moc schodil dolů. Schodíte dolů, to je taky dobrá možnost. Takhle. Ale nespadnou tam sám. Už mám málo životů. Trošku počkat, až se mi to obnoví. Už jsem zase poražen. Tak na tohle nemám zatím, třeba. To je těžký. Škoda, že se nedostanu k tobě. Já bych ti dal. Tak jdem na ně, už jsem to dál. Možná bude dobrý balancovat tady. Asi spadnu dolů, ale... už jsem zase mrtvý. To jsem si to vybral, myslím. Já jsem si dával jenom ty lehčí. Z toho se nedostanu, když tady na to pak zkusím, bych to dal třeba někdy jinde. Zase jsem skoro mrtvý, pryč. Musím počkat na život. Tak budu před nima vždycky utíkat a jenom jednoho se vezmu a zase uteču. Oni, když mě zraní, tak se zastavím. Teď tě můžu nabrat. Co je toto svolání? Musel vždycky rychle utýct, no. Je tady jeden, zatím. O, to jsem krásně odhodil. A rychle pryč, zase. Utíkat zpátky. Jedině takhle. Se budu chvíli utíkat. Teď se otočím. Tak, ze zadu. To je ono. A těch vln bude asi ještě hodně. Ale... tak pojď.
No, když mu uhnu, on se otočí. Je, tam jsou tři, to je blbý. To je blbý. Já chci postupně. Tak, jednoho. Životy! Životy! Pryč! Jsem skoro mrtvej. Se mi to obnovuje. Bojím tak tak. Co vám to dělá, když jste přesila? Dobrý. Tak co? Bude další vlna. Teďko. Hele, už ho mám sledovat. Tak jsem zvládl tu vlnu. Duch nosorožce pokračuje. Ty kameny prej musím nějak hodit, že blikaj. Tak to budu zkoušet. Si to nějak můžu sebrat. Já jsem zkoušel na něm mačkat a nedělal to nic. Asi můžu na něj je i házet. Bíraj. Co tohleto? To můžu vzít? Nemůžu. Jo, zase jsem skoro mrtvý. Pryč. Už se mi to obnovuje. Ještě chvíli počkám, až budu mít plně. Začnu s útokem. To samokrásně. Jo, takhle by to šlo. Přes čumák jim dá. Když jsem rozběhlej, tak je to dobrý. To potom mám velkou sílu. Jo, naberu! Ještě sprintem. No, ten se krásně rozprskl. Přes prdel dostal. Teď jsem se zase. Tak rychle dopředu. Dobrý. Teď budu bojovat s duchem. Hlavním. Porazit ducha nosorožců. Pak se budu moci ochočit nosorožce určitě. Nebo něco takového speciální. Už jsem ho dostal. Jo. Na to bylo něco.
No tak to nebylo zas tak těžký. Naučil jsem se souboj se zvířaty. Asi. A obešel jsem se bez házení těch blikajících kamenů. Co náčelník mi k tomu řekl? Warpati la qualtushi dahata salwa winjati balti daista. Tak se vydáme asi někam na cestu. Obtížnost nízká, to by se mohli prubnout. Obsadíme ten táborák a budu pokračovat směrem k lovkyni Jajma. Převedu ji do vesnice. Odemkl jsem se radce pro posílení rychlosti. Podívám se na to. Základní léčení. Drsné léčení. Tak základní je asi hlavní. Primitivní mám tady. Tak se nastavím jako tohle. Jako to vyléčí víc dílků zdraví. No, tak tady mám různé možnosti. Kamufláž. Všechno ale něco stojí. No, tady mě to bude stát maso. Tohle nestojí nic, primitivně léčí. Tady budu potřebovat hodně masa. To budu muset zabíjet zvířata, abych měl maso. Ne? Podívám, co mám za zbraně. Už to měl připraven. A jdu na dlouhou, dalekou výpravu. Bude nějaký tábor určitě, tak ho obsadím. Sorry. Vezmeme břidličku. Tohle jsou kamarádi naštěstí. Braštár! Ne, tady už to asi kamarádsky nebude. Uj. Jsou nějaký ty hyeny nebo co? Léči. Už. A to jsem měl velký léčení, ale setkat se s medvědem je velice nepříjemná záležitost.
Škoda, že ještě nemám tu schopnost. Nemám ty lezecký pařád. Mě nabere a už neštěstí. Co, dostal jsem tě? Už se nám dělá tmavé vody. Se budu muset zapálit louč. Co nejrychleji. Tak. Jemu už se ubráním. Vezmu si břidličku. A jsou tady stopy krve. Potřebuji se dostat dolů. To zkusím. Nenápadně. Vlci. A oni se ohně bojí naštěstí. Oni utečou. Tyle, doufám, že jsem to nezapal. To se vezmu ten zelený. To tady podpálil. Můžu taky zapálit toho určitě. To bude hořet krásně. No, tady máme nějakou vesnici. Bojujou s vlkama taky, ale... Tak já si připravím. Zapalte táborák. Zaberte je tak prosím, tak to zapálím potom. Je. Uj, to radši. Zásah do hlavy to vyřešil. Tak to zapálím. Obsazeno. Nějaký zkušenosti jsem dostal. Slyším nějaký nepřátel. Mám nějaký nový dovednosti. O, získat další dílek zdraví. To bych chtěl. Super, tím jsem se rozdal všechny body. No ale mám 4 dílky. Nevím, kolik těch dílků můžu mít až maximálně. A co se týče mapy, už jsem blízko. Jdeme k ty lovkyni. O, jak se to hází teď? Jsem si mohl ochočit.
No, už si na ochočí. Function. Je nezabit. Teď, do hlavy. Léčit. To jsem na kraji, aby nespadl. Ne. Už se bojí. Je zraněná. Možná, že teď už to nepřežije, někde padne. Konečně. Ale je maso aspoň. Jsem to měl to házení. To mám tady. To je munice. Roj včel. Návnada, to je ono. Jsem si měl takhle vybrat na to střílení šípu. A popálit. Zhybnutí. Já jsem to tu návnadu tam dal. Ke tímhle. To je přivolání sovy. To musím se... Takhle se hází nám náda. Dobrý. Tak už vím. Tak až příště bude nějaká šelma, taky něco hodím. Možná teďko už slyším něco. Co to je? Budu házet. Sežerou to? To ale není žádná šelma, to jsou nějaký prasy. Už se začíná svítat, bude ráno, to je dobrý. Počkej, potřebuji maso. Dostali vlci. A jde i na mě. To je blbý. Zakousl se mi do nohy. Léčit. Tyjo, to nedám. Přivolat svýho vlka. Jak se to přivolávalo? Tyjo, jich je moc. Rychle oheň. Zahnat je. Tak to bylo jen tak tak. Nehostinný tady. Se vylečí. No, ještě že mám ten oheň. Kde mám toho svýho vlka? Tyhle, že nepřiběh. Se mnou teď nějak nechodí, co budu muset podívat. To mám jako společníky. Výroba. Můžu si ochočit levharty, tak dále. Možná, že mi padl v boji, tak si budu muset ochočit nějaký jiný zvíř. Asi jo. No, jdeme k té lovkyni.
To je můj, to je dobře. Už mu hoří zadek. Utek. Ježi, ale já hořím taky. Jsem zapálil trávu tam, ne. Nebezpečně tam. Oheň i pro mě. Je to dobrý sluha, ale špatný pán. Došel jsem na místo určitě. Apa! Ta Winja. No ta Iwanka. Šlauta. Magiš padi mama fuaj. Dua sa švalim harsar kamas. Și tau gata. Dua sa shwalim sam harsi. Hars hafchu waidam, kwati salga daicham. Maji shwashta mama fadi. Bu kwati salga daish. Aish hars waidata. Tu shi guash. Ty. Má dobrý postřeh. Bych si vzal ten čip. Použijeme lovecké vidění. Co mi podívám do té jeskyně. A opouštěl oba smysly, tak tam jít nesmí. Tady jsou stopy. Došly šípy, se budu muset vyrobit, co nejvíc. Vysoký pátý komedu. A oni šli takhle dolů. Co to tady bylo? Něco tu bylo na sebrání. Zvíře se drápalo potom. A to je ta olše. No nevidím ty stopy další. No takhle. Musím to sejít. To uložím, jestli to jde. Nejdá.
teď bych hodil. No, jak to tam? Nahoru, dolů. Tak, teď jsem hodil. A ona to jíst nechce. Tyjo. Házím? To asi také nemůžu. Budu to muset zabít. Nechtěl jsem. Už utekl. Co? Teď se bojíš, co? Já jsem se chtěl usmířit. Kde seš? Já slyším ještě někoho. Utekla. To budu muset hodit nenápadně. Tam. Pojď, spapej to. Nejde. Ona jde a bude furt to zkoušet. No, máš smůlu. Tak nebudeme kamarádi. Ale maso potřebuji. Ještě můžu pozbírat. Rákos. Na útočící zvíře už to prostě nepomáhá. No jedině, když než si mě všimne. Pak tam nenápadně přijde. Co? Ježišmarja. Jsem netrefený. Rychle vyléčit. Ještě, že vždycky odběhne, když se trefí. Dobrý. Tak bude masičko. Jaguar. Do hlavičky. Ty musíš taky tou hlavou hejbnout hned. No konečně. Skočím tam, nebo tam nevyskočím. Jelen. Kácel se chudá. Srnu jsem nechal. Ušetřil jsem, ale jelena ne. Ten rákos se vezmu. No ale já mám misi, já mám tady použít. Vystopujeme medvěda, použijeme lovecký vidění. Do očička, chudák. On se tak nebál a přišel ke mně. Musím najít toho medvěda teda. No. Ježíš, další. Já už asi nemám. Ne, teď jsem se dal tohle. Mám šípy. A nemůžu střílet ve vodu.
jsem se dostal pryč. Tě dostat. To tě naštu akorát. Já sem nedoskočíš, co? Máš amok. Jo, ta šípka je na sebe. Končil jsem tvou bolest. Tam nedoskočím. Jdeme hledat toho medvěda. Mám něco označit. Tak. A to nemám rád, toto. Zase. Zase přijde. Už to vzdávat. Neukazuje. Mám jít sem. Tak ten medvěd bude opravdu někde v téhle oblasti. Teď nám na důhodě. Sní to? Ne. To je nějaký bílej tam. Jo. Něco se žere. To je nebezpečné tohle. To je velký. No konečně. To tady pěkně vyčistím tu oblast. Nebude ani živáčka za. Tak to udělal ten medvěd, určitě zpustošil takhle. Já ho nevím, tady jdou stopy krvavé, tak já jdu po těch stopách. Bojoval asi medvěd. Zase nic do hlavy. Stáhnem kozu. Se teď léčíme pomocí masa, tak já potřebuju to maso ze zvíře. Se vracím. Ono mě to kouše! Nic nevidím. Dobrý. Léčit. Sníst.
Dobrý. Kolik tady je těch zvířat? No je tady voda, no, tak všichni sem chodí pít. Každý to bere jako svý teritorium. Tamhle vedou ty krvavisty. Tady bude asi někde ten medvěd. Co jsou medvědi stopy? Teď bych potřeboval poradit. Ah, tudy ale. Tak jsem ho našel. Mazec. Jdem na něj. Fám, že ho mám zabít. Zabiju ho. Jsem akorát naštval. Čím ho dodělám? Ničím. Co si vyrobím? Rychle, tohle. Život. Jsem ho dodělal. A všechno se na ně vyplácá. Vyléčím se. Tak. Nemám dřevo. Nevyrobím si už nic. Musím sbírat ty klacky všude. Ale líbilo se jim to. Dobrý lov. Super, tak už se přidá k mi vesnice. Viděl, jak lovím medvěda. Dokončeno. Dvacet pět. Mám už populaci. Podívám, co mám za nový dovednosti. No, rozšiřuje se mi ta mapa. Obtížnost střední, no, tady už začínají do tůj, jo. Střední. Potom by to chtělo toho řemeslníka, no, přivízt do vesnice. Ještě se půjdeme podívat na ní. Ještě kousek, nedaleko. Dojdu. Potřebuji sbírat tu olši a všechno možné. Bych si vyrobil zase nějaký šípy. Tady mám označený. No, tak zkusíme jim pomoct teda a já tohle ještě blíž pomoc věnu. Je to hned u mě. Mám to cestou a potom bych šokil. A nejdřív potřebuji pomoct sám sobě.
Já jsem tím kopem ho dostal. Že to po něm hodím. Přidlice. Je nějak moc? Už je to hryže. To bude opravdu lepší se zapálit tu roupu. Teď ještě želvu a mělom zabil. Palicí, já rozmlátím. Dám. Z ty kebule nic mít nebudeš. Ještě, že mám ty 4 životy, jak jsem si dal, jinak jako... Špatný. Vezmu ten nákos. Půjde vzít ten kacek nějaký, ne? Blikal ten nákos. Tohle bych mohl ještě schodit. Prohledáme to. Jo, maso tam bylo nějak. Ten medvěd poražený. No tak musí být nahoru. Se nebylo jsou takhle. Už mám plnou kapacitu. To obejdu. Se někdo tady. Ochočíme se ho. No. Kolik toho žrádla mám dát? To budete to jíst nebo ne? To oni to nežerou. Já házím kameny totiž, já to nevochoču. Teď jsem se zavolal sobou. To byly jenom kameny určitě. Tady mám návnadu. Já to tam mám hodit. Co se ne? Tohle! O, jasně. Tak, a teď si ho ochočím. Já místo návnady jsem házel kameny. A teď už tě budeš poslouchat? Ne. To trvá chvíli. To není jen tak. Jo, teď už asi tě neochočím. Hele, teď to půjde. Papá. Chvíli to trvá. A už je ochočený. Teď bude chodit se mnou. Tak jdem.
Teď budeš s ním bojovat. Bo můžu mu hodit ochočit, co? Zkusím. Velká šon. Nemůžu. On je umřel. On ho zabil. Mího. A mě asi zabije taky. To je něco velkého, to nejde ochočit. To jsem tomu dal. Jinak zdravím animovaný seriály. Přišel se podívat na animovaný seriál. Far Cry Primal, ono to je taky takový animovaný. O, to se podělá nahoru. Stáhneme se. A tyhle stačí kopí. Až do nich střílet šípem. Tohle jsem nic načetl. Porážel. Ninja, ča. Nebudeš se mnou bojovat. Jsme kámoši. Hoří. No to jsem dorazil, kam jsem měl. Promluvíme se. Hiščam, ma izile mari baudarš, dvaš dramam, hanam pačaš, ajš izile manarš, napalpajska winje. Tak jdeme k jezeru, zastavíme. No, oni tam mají zajatce. Já rozvážu. Kytička. To je asi všechno, to byla taková opravdu hodně minimise teda. No. No a my se vydáme tady k tomu řemeslníkovi. Doufám, že cestou najdu nějaký klacky a potřebuju si vyrobit čipy, mám k vám. Mám to vidění, to mi ukáže, kde co je. Moc mi toho teda neukáže. A něco je pod vodou. Poklad. To bych ani neviděl. Jo, břidlice. A vidím je také pod vodou. Dech. Vopičky.
No to už jsem na místě, to byl kousek. Koukám, kde co by se dalo čornout ještě. Můžu se zapálit to popít, tak se ho zapálím. Aspoň dobře uvidím. To na mě čurá. Fuj. Fuj. Hele, on nemá ruku, ty pahe, jo. No já ho potřebuji přivít do vesnice. Utečte z jeskyně, mám utíct. Kudy? Jsem nějaký tady? Přes tohle. Jsem v pasti. Ale mám dřevo. Já to zapálím. Vidíme, co se stane. Poslední palice. Jo, už to vypadá, že se mi asi něco zpřístupnilo. Tam nevylezu. Asi dám to vidění, aby mi poradil. Tak prohledám. Přidlice. Jsem se dostal dolů. No ale dostal jsem se. Zajímavé. Jsem se propadl takhle. Čekal, že mě tady překvapí takový zvíře. Se netrefil. A když to je do hlavy, tak je to dovolený. Si vezmu asi louč a zapálím si, to bude takový jistější. Že si vyrovnat nemůžu. A zapálit můžu. Tuk mám. Ten pařát ale nemám, jinak bych tam mohl vylít. To takhle obhlídnu. Já se budu muset potopit ještě někam. Určitě.
Že tady to jde furt do kolečka. Jdu pod vodu. To je vidět, to chci. Že ono tady ve tmě není nic vidět, ale. Se jde na dechu. Tak. Teď někam plavu. Tady jsem byl. Tady něco pobyká. Zapálit to. Zkusím to zapálit. To už asi nikam ale nepovede. A tak. Asi nic. Utečte z jeskyně, no. Určitě se budu muset někam potopit. A nebo vylíst tudy nahoru, no to by vyřešilo. Tady se dostal. Jak já se dostanu nahoru, když to nemám? Odemkněte nabídce, tak já to zkusím nějak odemknout. Možná, že už si ho budu moci vyrobit. Ten pařád. Zkusím to, no. Jako nová dovednost. Asi jo. Označování nepřátel, taky není to špatný, ale nechci to. Beracký, tady to bude ve výrobě. A dole někde, ne? Není. Lezecký pařád je tady. Tento předmět odemknu v misích Voga. To dělá. A nemám. No, tak to zatím nemůžu. Já ten lezecký pařád vyrobit ještě nemůžu. No, tady mi. No, není tady, no. To je tohle. Ještě nemám schopnost. Tak to musí jít jinak. Potřebuji dosáhnout. Nevylezu tam obyčejně. Nevylezu. Mám to odemknout v nabídce, no. Tak nabídce. Tak zkusíme ty dovednosti. Označovat nepřátelé. Se mi nechybí nějaká surovina, asi ne, na ten pařa. Musím dělat tu misi, no, ještě to nemám. Musí být jiná možnost, jako ty cty jesky. Víš, že je tma a člověk neví. Se nadechnu a ještě jdou. Příděl surovin je nějaký. Z
zase vracím. Už se budu dusit. Už se dusím. Teď jsem zrovna zaseklej. No. A už jsem se utopil. Alespoň jsem vyřešil mé trápení, uvidíme, kdo mě to načte. Tady. Tady jsem se pak propadl přece. Ale když zapálím, tak ono to spadne. Já. Jo, tohle to se propadne. Pak. Celý. No to chytne. Tak. To je cesta důl. No tak nahoru už asi nic nemám, když se dostanu. Jenže jak se pak dostanete? No, musím to průbnout. Tak, teď jsem ve vodě. Asi se fakt budu muset nějakým způsobem potopit. Bych se vyšplhal tady zpátky nahoru asi, odkud jsem přišel. Jaguar už je po smrti. Tady ještě něco musí být. To vezmu tudy. Co to něco rozbí? Hele, to bude cesta, ne? A budu to rozbíjet, každopádně. Třeba najdu nějakou cestu tím, že něco rozbiju. A už jsem získal lezecký pařád, tak já jsem ho musel nějak z toho zvířete. Dobrý. Tak teď už se dostanu nahoru. Paráda. Jsem si říkal, to je divný, vyrobit nejde. Teď už to bude v pohodě. Se zapálím. A teď už možná ten pařád budu mít nabít se neustále, ne? Můžu se ho vyrábět, doufám. Výroba. Jo. Tím, že jsem ho objevil, jsem se ho jakoby naučil. Tak už ho budu mít standard. Už ho můžu používat vždycky, když budu potřeba. Nebo výroba. Získal jsem ho. A už mi zůstane. To
proč to tu zapálí, kdyby něco. A ono něco jo. Hoříme. Poklad, rákosy. Tak teď bych se hodil ten pařád. Tak, uděláme toho Tarzana. A je to. Dobrý. Vejška. Ujajaj. Teď se spustím, budu klesat níž. Tam jsou nějaký šelmy dole, ale. Krista. Toho zažene. Budeš hořet, kamaráde. Bude z tebe popelej. No, uhořel. A já radši k němu chodit hned nebudu. Stáhneme si ho. Utek tam. To bude pečený masičko aspoň. Hezky osmažím. Takový gyrosek to bude. To je asi sežrali skoro. No, sežrali ne, ale napadli. Tady skončil jaké whisky a ty zvířata se... Že je nesežrala jako tady, když už... Asi byl nějaký předspání. Tak to se vyšplhám nahoru. Musím se dostat z té jeskyně pryč. To už jsem tady byl, ale já se vracím. Doufám, že nemám jít takhle. Mám. Já mám jít nahoru. Musíme zase stoupat. A zase stoupat. Úplně se vydrápat z té jeskyně zase zpátky nahoru. Tak. A jsem venku konečně. Hurá! Pasti, byl jsem v pasti a dostal jsem se. Skočím šipku. Má nějaký mělky a nezabil jsem se. Jdu se podívat k němu. Protože když se kouknu na mapu, ještě ho nemám možná dořešené. Musíme vyřešit toho Wonga. Naposled na mě akorát čůra.
Ashjan Hadan. Udam. Maura Sharmadan. On sežral ruku, asi ty zvířata. Guayfash, na maita tiwai. Na maita. Quincha sa queen. Pasta. Kala. Saiwai shashwai. Hasar urusis. Balwinja, tachis la dais. Ma hasar urusis. Mi bichauda. Shash waidam, una tarai, uwin chaha gwaifa. Dudaf, my gan. Sashwar so daishan hasar urusil sanchan. To potřebuju do vesnice. Hai mi. Ono nedá. Tak budu pátrat po kamenech. Tím se ho snad nakloním. Ještě to nemám vyřešen, ten úkol. Velké toto. Do hlavy. A bojí se. Opouštím oblast mise, musím se vrátit. Bohužel, vykašlu se na ní. Ne, echo, ono zabije. Ono zabije. A zdrhám. Skrýs odměna. Tak se napakuju všechno, protože mám velký nedostatek. Některých surovin na šípy a tak. Ale my tady už mám všechno. A tě slyším. Ochočím. Co jsem vráčil. Bych se tě rád ochočil, tyhle. Nemám tady na vyrobit, nemám kránadu, protože nemůžu nic ochočit. Ty vole. Hele, už to papá. Budeme ochočovat. Wow, jeskyní lev bude se mnou chodit. No paráda, teď se vyléčím. Tak to jsem ještě neměl, zatím jsem jenom vlka, ale takovýho zabijáka. Super. Pálen táboráček. Teď bojujou dvě velký šelmy proti sobě. No. Teď bych tě rád ochočil taky.
jasně, on mě dostane. Tak toho asi neobchočím nikdy. Já se podívám, jak jsem na tom znám na dama, vyrobím. Tamhle bojujou taky mezi sebou. Jaký velký. Skočíme si něco. Kdo přežije, toho si ochočím. Házem návnadu. Tak. Silnější zůstává se mnou. Stáhl jsem ho už, asi jo. A teď si ale zase budu muset pro jistotu nám na důvěru. Tohle je v pohodě. Tohle byla jak malina pro tebe, co? Doléčíme tě. Odměna za to. A tady bude větší ještě. Pozor na to. Už ho slyším. Tak potřebuju to dřevo a šípy. Radši nahoru. Tady někde byl. Já musím ty kameny hledat. Můžu být? Rychle. Návnadu. Ty jo, zase to chci. Bojuj s ním. Já hodím návnady. Že se vyrobím. Musím ochočit. Sníš to? Půjde to? Tyva, ochočit se tebe, to by bylo něco. To by byl luxus. Tak co? Ale nemůžu ho ochočit. Nemám ty schopnosti. Ta je blbý. Tak to je už velký level toto. Tebe budu muset zabít. Jo, už tam jde. Tyjo. Spadl dolů. Ještě, že tam mám toho svého kámoše. Že ho trošku... zaneprázdňuje. Nejsem hned jakoby... Ach, pak.
Že nejsem hlavní chod, jo. Jednou mě kousne, můžu se zase léčit. Co šipe, ještě něco má. Moc mi dáváš. Ty vole, život! Opouštím herní oba. No dobře, no. Sněz to! Ne! Ještě čiju. Ty, já nemám čím asi. Se léčit. Nemám to maso. Tak se budu léčit normálně. Tady nastavit tohle léčení. Nebo něco. Opouštím zase herní obáz. Se musím. To je strašně těžký zvíře. Dostal. Tady tuhle tu oblast bych měl prohledat. Tady máme nějaký kameny. To nejsou oni. Stojící kameny. To je to? Nějaký kamen. Tohle bych měl asi prozkoumat. To budu muset zapálit. Tak zapálím asi šíp. Jo, máme to velký zvíř. Já to střelím do toho. No to chytne. Tohle taky zapálím. Se koukám, kde je, no. Už tady není, on někam se běh. A už nemám ani to svý zvíře, to asi někde padlo. Zkusím si ho zavolat. Ale to jsou... No, mohl bych zkontrolovat vlastně. Tu oblast. Nejc pomalej. Se něco objeví. By to tady mohla zvizitírovat zvešky. Zatím nic nevidíte. Jo. Ale umí zakousnout. To je dobrý. Že si je můžu utočit na menší zvířata. No a já zkusím teda prohledat ty kameny. A už se mám vrátit zpátky k tomu náčelníkovi, tak jsem to zkontroloval. Mě mrzí, že jsem ho nedostal, toho velkého. Bůh ví, kde teď je. Ale na druhou stranu můžu být rád, protože by jsem asi dobře nedopadl. Nevím kde. Když si dám vidění, tak tady nevidím ani toho svýho mrtvýho. Určitě ho zabil, protože už tady nevím.
tady něco zase slyším. Kočit. Mám? Nemám. A už nemám přísady na to, tak mám smůlu. Nic se neochočí. Jo, se ženeš. No, já se nemůžu léčit. Rychle, musím se z toho dostat. Tak bo jen tak tak. Kde seš? To už jsem tě dostal. Asi jo. Slyším, ale... Stáhneme kozu. Potřebuji maso. A už je tady zase. On se vrátí. To je otázka času. Musím dát to vidění, já to fakt nevidím. No konečně. No jdu k tomu náčelníkovi, tady je to nebezpečné. Nebo kdo to je? On to není asi nějaký náčelník. Se dám mapu. Můžu sám. Unikátní místo. Se léčím tím, že si zlomím prst, jo. Ale jako pomáhá to. Přidá mi to. Jeden. Jenom, že se narovnám klouby. To. Tak do hlavičky. Jsem moc pohybu. Taky otrávený. Já nezaměřím.
Už mám jenom kopii, šipe došly. Já se zase pozbírám, ale. Tohle potřebuji. A jenže opouštím oblast a rychle zpátky. Musím se vyrobit. Jo, něco jo. Jdeme se zaháknout. Tak, to jsem zase vylez. Takhle spustit se dolů. Tak. Co to je? Krev Orosu, to je zvláštní. To je jak nějaký meteorit z vesmíru. Vypadá to tak. To nebude pozemský nic. Ale mám to. Rukama se to dalo vzít. Tak to nebylo asi moc tvrdý. A mám to sbírat, mám zatím jenom dvě, mám i čtyři. Tak ještě musím najít. Tamhle je další. Těma, holá prdel. Tak už mám všechny. Nemám tři. Ještě mi chybí. Je dobře, se to dá ničit asi. Bude už je něco i nahoře. Co tam dá? To nejdřív projdu tady, no. Modrý list. Já můžu vylít se nahoru, ne? A měl bych se tam asi vrátit do té oblasti. Takhle stane to. Ještě někde bude schovaná jedna. Ta bude někde nahoře. Chtěli tam. Tady je. Dokončeno. Tady někdo napsal, že poslední je pod vodou. Ale vidíš, že jsem pod vodou nebyl a našel jsem to taky. Ale můžu se podívat, jestli něco není pod vodou.
Mám nové dovednosti. Určitě tam něco pod vodou dole bude taky, si myslím. A výroba. Unesu víc palic. Ty palice jsou taky dobré. A nebo opasek na kopí, můžu mít víc kopí. Ty kopí jsou ale možná ještě lepší. Se dají házet a dají se s nima i píchat normálně. No a palice se dá taky házet. Takže já ty dhouly fakt musím sbírat, abych vylepšil potom ty věci. Ale mám všechno, mám i ten opasek, i tohle. No tak postupně. A tohle můžu taky. Taky. Tak jo, tak to můžu vylepšovat. A tohle? Taky. Tak teď už budu něco jako nože. Co ještě můžu vylepšit? Tady už to jsou vysoký úrovně. No tak, to jsem se vylepšil. No a dovednosti. Zběračský i krotitelský. Já bych se rád skrotil nějakou velkou. A můžu schazovat ty bomby z ty sovy. To je dobrý. Točit můžu. A tady doba nabíjení útoku, to zatím ne. Tohle zkus. Tak. To jsem rozdal se všechny body. A teď můžu útočit se sou. Bude, vidím, že tam bude nějaký dav, několika nepřátel. Tak tam vyšlu sovu a ona je zbombarduje a bude to. Co si špinit s tím ruce, že jo? Útečný. Můžu mít na to někoho. Když se dám teď mapu. Tady je obtížnost snadná. Tak ještě vezmeme tohle stanoviště směrem. Já si potom vydám ke koze. Také projdu zpátky. No tady ještě tyhle ty vlastně bych. Tak nejdřív vezmu tohle a tohle je obtížnost taky nízká, tak obě. Dobrý. Svezeme se a jsme dole. Kouknu se sválně po tu vodu, zajímá mě to. Jo, ale něco tady fakt je. Ruka Daiši. To už jsem jednu takovou sebral. No, mám dvě. Nějaká speciální odměna. To už jsem nadechnul zase. A pazourček. Kdybych na to vylez, tak to pak můžu to, ale to asi nepotřebuji. Dál už asi nic zajímavého tady nebude. Mám všechno. Máme tu bombu. To potom vyzkouším, kam poslat. To by se hodilo možná tady, jak bude ten tábor. Co to bylo? Co mě to kouslo? Ta to ubírá. To možný. Mě skoro zabil to je. Takový malý to je. Já jsem skoro mrtvý. Já to nezabiju snad ten. Konečně. Co to bylo za zvíře?
Já se budu muset dát nějaké lepší léčení. Protože tohle léčení je úplně o ničem. Tak. Budu muset jíst to maso. To je to zvíře. Už tady ani není. Se by nenápadne, budu ještě přikrčený. A to je ještě kus, to asi není hned tady. Jsem si to kopí přece vylepšil, i tu palici, že to zvíře nezabil jsem hned. Takový malý skrček a málem mě dorazil. Můžu si to uložit? Teď už jo. Co mě všim? Vyšleme tu sovu. Mě zajímá ten granát. Jak to tady je? Bomba, psilon. Už jsem něco vypustil. Jsem to asi neměl. Tam byla nula napsána. Je můj? Není. Tak. To jsou další, těch bylo víc. Zabili ho, chudák. Jsem ho nezachránil. Munice. Teď mám jednu. Tak jednu jsem vypustil, ale někam minula se účinkem. To jednu jsem tam měl. Ochočíme si ho. Musím hodit. Jsem hodil roj včel. Já tam měl, ježiš, já tam měl ten roj včel, já tam neměl to. To jsem měl tohle, návnadů. Musím vždycky vybrat, co chci házet. No, tak jsem to vyplašil, to zvíře akorát. Jsem si říkal, co jsem mu to hodil. Ten roj včel asi moc útočný není, no. Tak na vyplašení těch velkých zvířat. Nevím, jestli si tě ochočím. Něco jsem ti hodil, papu. No. Tady. Kámoši, jo? Jsme kámoši. Tak to bych tě měl ale pohladit. Vezmu rákos. Potřebuji k výrobě všeho možného i nemožného. Co to tady je? To je želva? Ne. To je nějaká květina. Další rákosík.
No a jdu k tomu táboru tam, nebo co to je? Stanoviště. Nepřátelský tábor. Musím ho obsadit. A učinit tak Oros bezpečným místem. Tak teď pošlu tu sovu. Nemám tam nula, ale nemám tam žádný bomby. Tak znovu. Teď nemám. Teď jsem vyrobil a teď znovu vyšlu. Teď už by tam jedna měla být, je tam jedna. Někde, kde jich bude nejvíc. Myslím, jak to mám zaměřit. RT je jen tak útok. Můžu zkusit střemhlav do hlavy. O, dobrý. Znovu. Hele, on mi dorazí až za pár sekund. Ne, nemůžu útočit hned. Musím počkat. Už tady máme kámoše. Tak to trvá, není to. To by bylo dobrý, kdyby se i hned dalo znovu získat. Mám ještě minutu. Ještě chci vyzkoušet tu bombu. Se zatím nějaké přikranu. Ještě 44. Tím bych se napakoval něčím. Tady něco k sebrání. Už se dělá tma, to je blbý, to budu v noci utočit na vesnici. Tohle tady mám. Za sekundu, teď už můžu. Tak co? Zapálit chyši, tady tohle. Teď to schodím. A co? Stalo se něco? Musím se tam i podívat. No tak, jo, roj včel jsem tam hodil. Tak to udělá takovej jako humbuk. No ten roj včel je dobrý, když to hodím takhle, on je tam obtěžuje. Život. Život. Asi bych si měl nějaký lepší léčení. Mám nějaký blbý. Málo to dává. A tady bych měl asi se zaměřit spíš na Lukašípy. Do hlavičky je to nejlepší. Tyhle, léčit. Pryč. No. Tak kdo mě bude honit? Zase životy. Dobrý. Obsazeno. 500 zkušeností. Kdybych se mohl kouknout na ty suroviny potom. Ale a populace už jich je víc. No, to jsou moje lidi už. Co to to? Tak svít. Mám asi zapálit. Myslím si, že jo. Jak to tam? Tohle. Jak je to zapálit? Tak. Palici.
zapálit. Tak. Ježiš, já si ho zabil. To jsem nechtěl. Tak si vyléčit, můžu tě vyléčit ještě. Tak je to dobrý. Jdi pryč, nebo zase natáhne. Vždyť hoříš, blbe. Já budu zase léčit. Pojď sem. A tě vyléčím ještě jednou. No, víš. Koukneme se na mapu. Teď už se tam můžu rychle cestovat, když budu chtít. To je dobrý, jsem si to místo označil. Můžu pak tam takhle cestovat, že to. Ale já teď půjdu sem, hele. Tak. Co máme tady? Neprozkoumaná oblast. To by bylo možná zajímavější, že bych to vzal cestou k těm dvou. Jo, půjdeme se. To má čas. To neprozkoumaná oblast. Teď už by to chtělo chodit s ohněm, ale... Takže tady je večer a to budou samý dravci. Tak co? Budeme přátelé? Nebudeme přátelé. A teď hoříš. Se zapálím louči, se nevadí. Potřebuji zapálit. Tak. A taky hořím trošku. Jo, já jsem to zapálil, ale všude. Pojď, stahujem se. Bude hořit tady celý les teď. Mám málo životu, jsem měl vyléčit. To jsou nějaký jeskyní. Sežer ho. Obsadíme to tady. Zase něco jedovatýho tady vypustí. On chybí si přísady, abych to mohl zapálit. Tak budeme muset stahovat. Potřebuji. Surovenky. Něco bude zatím. To musím taky zapálit. Co to bylo? Jsem skoro mrtvý. Vyléčit.
To spadly kameny z vejšky na nás. Já tě budu muset uzdravit teď. To byla nějaká pastička. Tak. Prostudujeme malbičku. Hlína. No tak hlína to bude určitě důležitá surovina, jestli nějakou keramiku budu vyrábět z toho nebo něco takové. Jsem se potopil, to mě zajímá, jestli nebude něco podobné. Můžu se potopit takhle. Podplaveme to. Ještě tady nějaká rostlina. No, ale už se dusím, ale. Kašlu na rostlinu. Už jsem ji sebral, jak je to dobře. Vypadá to, že jsem to tady vyčistil. To vypadá na té mapě. No to byl to neprozkoumaná oblast. Možná ještě něco tady bude zajímavé. Se můžu vydrápat i nahoru. Bych chtěl... Pálíme. Že to tady jenom tak letvo. Nevím tady už nic zajímavého. Ale můžu se vydrápat nahoru, tak to asi udělám. A budu teda pokračovat. Budu pokračovat k tomu válečníkovi. Mám to akorát takhle cestou. A utekl. Tyhle jsou plachy. To jsou taky nějaký mamuti asi. Taky bych je mohl lovit. A kašlání. Radši budu lovit lidi. Vyšleme tam vosičky zase. Když je mám, tak to budu to zkoušet. Ty vosy ale můžou ublížit i těm, že jo? To zase nechci. Ale zkouším. Něco jsem tam pustil. Vidíme, jestli to útočí na ty... zajatce. O, hele, ono to zabilo, ale. No. A můj kámoš zabil toho druhého. Jsem to měl úplně bez práce. Tak jedu osvobozovat, budu mít aspoň... novou populaci, jako přidá se mi někdo do mýho kmene. Jo, oni tady jsou ještě ty vosy. Utečte! Dobrý.
Už tady nejsou, co šílíš. Štípla tě jedna, už se může zbázit. To jste posledotko. Ale vosy jim neublížili, což je dobrý. Takový roj včel. Dokud se mi nezachránil, potom by je to zabilo. Když jsou spoutaný, tak asi nic. Tady už máme kousek toho. Taky válečím. Už se na něj podívám. Co mi to napsal? Bratr v nouzi. Přijmeme to, ne? No tady je, nevím. Dobrý. Teď jsi byl tak skrčený, že se ani nebyl vidět. Tam jdu podívám, on se prý pomocně. Tak jdem na to, ne? To náš. Bylo rychlé. Zdravím GTA 5. Housama, Yetiho. Ten má sílu teda. Udam, doufám, že se ho nechceš upít. Mag, me fakuji nača. No mi sušnu. Mag, mi sušnu huguan. To je nějaký psycho už, ale. Spálit je chceš, jo? Budu sbírat mrtvoly. Dušma, mag švada. Sim guan mas. No tak já budu přesouvat všechny ty těla. A já jsem to tělo neprohledal, že jo? Budu jen nejdřív prohledat. Už tam není. A bylo tam předtím. No tak budeme jenom házet do vohně. Co se tam děje? To zase bojuje se s někým? Tak. Rovnou tě přesuneme. Kámoš to dodělal, zvířecí. Vždycky někdo přijde. Máme nahoře. Sančárka!
stáhneme mamuta. Je velký. Oni mi do ní mlátili. To ne. Že tam asi házet nemusím. Teď tě mám zabíjet. Píšo. Ale. Trošku pořádek udělat můžu, ne? Než přijde další vlna. Dobrý, krásně se dostal. Už vás tam házet nebudu, je vás moc. Prohledáme všechny. Nějaký útok. No to přes ten kouř není vidět. Tamhle. Dobrý. Dostali jsme ně všechny. Takar. Altimi Barda. Winjara, Nartar Lajarsh. Su. Winjayauda Dachaya. Umbauda. Brashta. Takže jsem k nám přidal i Koros, nebo jak se jmenuje, Karos. No už mi zbývá jenom tady sběračka. No a už jich tady mám hodně. Karos. Mám Karose, mám toho bezrukýho Voga. To je řemeslník, ten nám bude moci vyrábět nějaký nože nebo cokoliv. No a sběračka Sajla přijde příště, protože dnešní let's play už ukončím. A budu pokračovat zase za týden v neděli, no, nebo v sobotu. No. Já vám děkuji za sledování tohoto seriálu, ale jinak kdo kouká živě, v dnešním let's play ještě nekončím, protože ještě přijde jeden Far Cry a to pětka, která bude za půl hodiny. Takže děkuji, že sledujete a mějte se krásně a přeju vám hezký zbytek víkendu. Dař a pář.